nazdar, vítejte u mýho prvního let's play z Minecraftu. Toho další nevšimejte, to je, nevím co, nějaká kytara, co posloucháme její rodiče. Takže my se nepodíváme na moji hru, osvětlení mám blbý, mám ho koupený, takže je to v pohodě, nekecám. Nahakoval jsem si tam skin. No. Co bych tomu ještě řekl? No. Tak asi vás tady provedu, takže tohle je asi první věc, můj baráček. Vlastně vás asi provedu po tom baráčku. Tady mám vlastně alarm, tady funguje jenom přes noc, je to na senzor. Když vlastně tady někdo šlápne, vám to ukážu, že se vezmu třeba tohle, hodně na to. A vidíte, vlastně je to zhasnutý, takže to z postele vidím. Já se tady vyspím, vidíte, já tady krásně vidím tu dvrčku, jak je zhasnutá. Přes den by měla být rozsvícená, protože počkejte ještě chviličku, ten senzor se to musí uvědomit. Teď, i když na to něco hodím, tak by to mělo být pořád rozsvícený. Jo, a vidíte, jak když na to něco hodím, tak je to rozsvícený, protože to záleží to na jednom senzoru. Jo, dobře, když sem přijde nějaký hacker, který jako fakt je dost brutální, tady mám ještě mazánek, tak se nám vylezu na gauč a řeknu adios a zdrhnu mu, takže pápa. Takže to je asi to první. Tady mám na sopice péro a teď asi pojedeme metrem. Co si vezmeme metrem? Ale je to taková trapárna, spíš jenom jako na zábavu. Ten vozík tady není. Tak se nesvezeme, tak to přeletíme. Na jednu stanici jste viděli, tady druhá stanice, tady vozík. Tady takhle prostě vystoupím. A jsem tady. A tady už vcházíme do mé brutální hustý vily. Tady mám oheň, do kterého se bohužel nemůžu dostat. A tady mám bazén. A nechci do ní skákat. A už jsem v něm. Trošku vyčochtám. A jinak tohle to jsem já. Ne, to je F3, F4. Co to dělá F4? To je jedno. Já jsem tohle. Já F4. To je skin, ne. Aha. Hej, na kolik jedu? 50 FPS! Tak to je brutální. Takže jedu na 50 FPS, což je hodně brutální a... Počkej, že jedu na 40 FPS. To je hodně slušný. Tady mám nějakou ledničku, která mi dává jídlo. Tady mám nějakou televizi. Aha. Tak já si musím skočit praničku, nebo já si mám tady u sebe. A hned za chvíli budeme pokračovat. Takže 6 lidí jsme zpátky a já jsem to nějak opravil. Tak. Mami? Mně se to vyplo. Já nemám heslo. No tak ale neřekne heslo, takže to bude nedlouho a tak lidi prostě čus.